Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z pirátského Pixel Piracy. My jsme pořádně namakaný, máme neuvěřitelně silnou partu, zatím teda jako rozhodně nejsilnější, co jsme kdy měli. I když jako na tenhle ostrov si teda ještě rozhodně netroufnu. Tady těch domorodců je na můj vkus nějak moc, jakože hodně, no. A mám ke pocit, že ani s kanónem bychom to nějak nezvládli, i když možná, no, uvidíme. Já mám jenom už jednu, no, pět bomb mám jenom. No, radši to zkoušet, ale nebudeme. Radši si zajedeme sem. A tady to pořádně vymlátíme. Jasně, uložit. K těm ostrovům se vrátíme, no, ty jsou prostě silnější nějaký to... Nevím, no. Budeme potřebovat ještě dva piráty navíc a trošku to tam vybombardujeme pak ještě, než začne pozemní útok. Tak, ježíš, chudáci. Hele, nová hudba. Super, no, nová hudba, bojová, takže se spouští při boji, to je paráda. Tak tady ty piráti teda toho moc neměli, jenom nějakých 40 zlaťáků. Tak dostaneme stovku, dostaneme za loď a nějaký ještě ty, něco na plunder tady. 40 jenom, to nějak snížili, anebo se to teďka liší. Těžko říct, ale proč má nízkou morálku? Aha, no, nemá ještě ani u poloviny, ale už má hnusný smajlík. Už má takový, nějak se nudím. Zaplať mi a nebudu pryč. Tak jo, dál, co pak máme dál? Hele, event, ne, neutrál. Hele, město. Ale vymlátíme další tyry piráty. To nám jde zatím. Budeme šetřit prachy a pak uděláme... Co uděláme? Přestavíme si loď. Děláme si podpalubí. Tam bych dal kanóny do podpalubí. Ještě bych si pořídil jeden kanón. To by bylo docela dobrý. Hudba je fakt dobrá. To se jim povedlo. I ta minulá byla super. Na ně! Zapeje! Paráda, jenom doufám, že v tom bordelu jsem o nikoho nepřišel. Sotva škrábli Bazila a Woodrova. Ten má těch 87 HPček, to je masakr. Tak jo, všichni zase zpátky. Kapitán si tady potřebuje vzít ten bordel, co z nich spadnul. Hele, truhla, super. Tak jo, co pak máme? Doufám, že zase nikdo nespadl. Teď normálně mám strach z toho, že vždycky někdo spadne. Tak jo, tak jdeme zpátky a půjdeme do města, protože jak se zdá, tak naši už jsou trošku z těch cest takový... už je to moc nebaví. Takže... Jo, nezapomenout. 30 zlaťáků, tak to snížili asi, no. Tak to asi snížili. Ale event. Na event kašlem. A jedeme, podíváme se ještě na ostrov. A pak tam vedle je města, takže pojedeme do města. No, dalším jakoby cílem tady bude asi fakt postavit takhle tu palubu nahoru, tam budou, dole budou kanóny. Ještě bych mohl postavit nějakou kapitánskou kajutu. Vůbec nevím, jestli na to budu mít to, se rovnou můžu podívat. 47 jich mám, těch bloků. To by mohlo být. Uvidíme. Já vás nebudu zatěžovat stavením ve videu. Tyjo, dvě truhly, teda dvě bedny, jedna truhla a dva hejhuláci a dva kraby. No tak to je paráda. Doufám, že už fungují ty ostrovy, protože ten bug, mám takový pocit. Hele, oni jsou nějaký, nějak se jim nechce, jako. To je super, no. Ale už to funguje, paráda. Zaptaja! Naňa! Hele, Woodrowe. Víš to? Víš na ně.
Jo, pořádně zmasakrujte. Je partička tohle. Ty jak... Tak, běžte sem, kapitán si zatím tady vezme, jo, ještě musím rozmlátit ty truhly, teda ty bedny. Protože to jsem, hele, room? Jo, máme room. Super, ty jo, máme věcí, to je neuvěřitelný. Hele, zapte ještě tady tohle. No zapte ho. Proč se tě zabil? Nová hudba na ostrovech, že by? Já, on za to vlastně dostává ty expy, no. Hele, tyhle blbouni, kam jdete? Jdeme, rychle do města. Oni mě určitě za chvilku přestanou poslouchat totiž. Oni jakmile ty parchanti... Hele, zautočte na něj. Ten je zautočej. Hele, kokos... Proč nemůžu vzít ty kokosy? Ale běžte, hošani, běžte zpátky na loď. Já chci ten kokos. To nejde. Zvláštní. Aha, tak kapitán může útočit. Jo, dobrý, tak to je zajímavý. To bude nějaký bug zase, protože kapitán na toho kraba mohl zaútočit. A posádka... Posádka zaútočila v podstatě, až jsem zaútočil já. Zkouším to mountování, ale to asi nepůjde, protože nemám ten skill, že jo, logicky. Takže nic, no. Tak zabijeme ještě to poslední kraba. Dobrý, tak z nich nic nepadlo, tak jo. Tak všichni zpátky. Ten kokos nějak nefungoval. Jinak tady už nic není. No. Ježišmarja, hlavně netrefte zase Garlanda. Tyjo, Garland poslední zase ho trefí hovno, když leze přes lano na loď. Dobrý, tak rychle do města. Tyjo, já doufám jenom, že tam bude... Super, tady jsou další piráti. Já jenom doufám, že tam bude... Jak se tomu nadává? Taverna. Hospoda. Protože potřebuji zvednout morálku a opravdu se mi za to nechce platit. Tak kolik by to stálo? 1194, no půlku, ty ano, 2250, to je paráda. Potřebujeme rychle se dostat do toho města. Tak. Jsme ve městě. Je tady taverna. Samozřejmě, že tady není taverna. Tak paráda. Tak to je v háji. A to je Garland, co? Už začíná být docela nasranej. můžeme nějak zvednout morálku, kromě teda... Máme room. Máme pětkrát roomíček. No, já nevím, já si ho chci tak nějak jakože šetřit, aby kdybych náhodou... Cože? Slaná ryba obnoví všechnu morálku. Wow. Počkej, a jako jednomu nebo všem? To je otázka za milion. Kam bychom jeli teď? Hele, Danger 3. Že bychom zkusili Danger 3. Jo, já se ale potřebuju podívat, jestli se tady dají koupit, myslím, že to je ono, dělový koule, že bych si koupil dělový koule. Tak já zkusím tohle, tu rybičku, když tak to dostane jenom ten, no, když tak to dostane jenom Garland. OK. Aha, funguje to jenom na jednoho. Tak nic. tak nic, no, tak škoda. Myslím, že to byl nějaký zázračný předmět, který doplní morálku všem, a ono ne.
No, ono to není tak. Ono to funguje jenom na jednoho. To je docela zklamání. Tak šup. Máte dělový koule, prosím. Prosím, vzal bych si tady dělový koule nějaký. Díky. A... Co pak máte dál? Deckwood, Canon Window. To je okýnko pro kanón. Zajímavý. To budu se všechno vyzkoušet. Bude asi drahý. Drahý špás to takhle zkoušet, jak to všechno funguje. Hele, máme stůl, koupíme stůl kapitánovi. Máme i židli. Židli nemáme. Swivel gun, co to je? To by nějaká... Že by nějaká pistol nebo něco takovýho. Koupíme stůl. A to je asi všechno. Jo, něco prodat. Co prodat? Co můžu prodat? Můžu něco prodat. Jo, tady můžu prodávat akorát věci z toho, že jo. Tady mají ty talent pointy, tak se podívám, jestli tam nemají něco zajímavého. Jestli bych třeba... Co tady mají? Mají tady i to jsou ty super drahý, tyjo. To jsou docela už masakr ceny tohle. Rychlejc chodí. Ricardus life of crew. Jo, to obnovuje život, no, tak dobrý, budíš. Hele, map awareness, to by mohlo být fajn. Map reading. A koupíme si tohle. No a... Nebo co si koupíme? Map reading. Jaký je rozdíl mezi map awareness a map reading? To by mě teda opravdu zajímalo. Fishing máme, Perry Basics ani ne, combat focus, first mate. Že bych si koupil to, teda toho prvního důstojníka. No, to by bylo dobrý. Fast learner, ship repair. To by se taky možná hodilo. Pak až začneme se střetávat s jinými loděmi, které budou mít taky kanóny. Kanon mastery máme, tálec tady, ale no, ty... Jo, to jsem mohl koupit tomu, to bych mohl koupit tý mý srací mašině, abych mu musel dávat plenky. Counterattack, combat evasion, sniper shot. Ještě bych si mohl někomu koupit třeba nějaký ten. Hele, chleba obnovuje 5 života za 20 zlaťáků. To by se hodilo pak v boji. To je dobrý. Koupíme si 5x. 1, 2, 3, 4, 5. A víc zlata struhel. Tohle naučí piráta jak plavat, to je zajímavý. Ne, zatím budeme šetřit, cílem bude teďka postavit tu loď teda pořádně. Oni jsou všichni hladoví. A teď mají na lodí tu rybu, vy pitomci, nebo už je zkažená. Komu dáme ten? Bazilovi dáme teda map awareness. Nebo to dáme kapitánovi. Dáme to Bazilovi. Tak. Hlavně, že vím, jak to funguje, že? Takže mají hlad. Jsou naštvaný pěkně. Potřebujeme do města nějakýho. To je krásný. Takže takhle. No, tak zpátky. Hele, a to jídlo jako není připravené. Ne, oni už to všechno sežrali. No tak to jo. Tak to já se nedivím, že jste naštvaný. Ono už tam nic ani není. Tak jdeme, uši. Počkej, ani v barelu už nic není. Sakra. No, nám prostě došlo jídlo. No, nedošlo. Máme jídlo, že jo? Že máme jídlo. Samozřejmě máme jídlo. Tak dáme rybičky. Jedna rybička, druhá rybička, třetí rybička. To je vlastně v podstatě 6 porcí, že jo? No, uvidíme. Zatím to dáme takhle. On to připraví.
Jo, už to připravuje. Takže zatím si teda kvůli té morálce doplujeme do města. Tak, a teď který město má tavernu? Tohle. A nebo tohle. To je 7, to je 6. Vzdálenost. No, tak pojedeme sem. Pojedeme sem. A mezi tím budeme... Tak šup. Mezitím budou vařit. Doufám, že se zatím nepohádají. Tak, nažerte se všichni. Paráda. Tak, jo, co jsem chtěl mezitím? Mezitím jsem chtěl dát... Tady Garlandovi. Rybářský prut. Ale co to je? Brutalizer! Wow. Tak to je masakr. Komu to dáme? Někdo, kdo má malou nějakou... Hele, ten má bomblej, to je dobrý. Jo, dáme to Woodrowovi. Brutalizer! Ty bláho, tak to je masakr. Co máme za zbraně ještě teda? Cutlass, scimitar, cutlass, short sword, kudly a scimitar. Tak myslím, že všichni už mají to nejlepší, co můžou mít. No, výborně, Garland už chytá rybičky. Tak, ještě jsem si chtěl teda podívat. Zase hraje nějaká nová hudba, tam přidali fakt hodně nový hudby. Chtěl jsem se podívat, jak jsme na tom s hladem. Docela dobře. Ještě dám teda pro jistotu jednu rybu. Abych měl aspoň vždycky dvě takhle. Daný na palubě. Ten racek s náma už asi popluje normálně do konce našich životů, protože já nevím. Ten tam už tam sedí už od jak živá snad. V té době jsem to postavil, tak tam sedí. Tak co, už tam budem? Jo, dobrý, 99, super, paráda. Už tam budeme. Tak. A všichni jdeme na to. Všichni jdeme do toho, do taverny. Tak. Všichni se tam vožerte a nažerte a my tady zatím prodáme nějaký zbraně. A co si koupíme? Co si prodáme? Prodáme nože. Určitě. Prodáme short sword, protože to je moc krátký. A... To si zatím necháme, tyhle ty věci. Ono to je stejně jedno. Tak, jsem na zboží. Já stejně budu muset zaplatit Bazilovi. Protože, jo, jsem něco. Tady nic neprodám. Protože on je abstinent, parchant. Takže tomu nějak jakože moc, no. Co to by, on chytá ryby, když je na ostrově. Tak jako ty tam vedou docela jako velkou debatu v té hospodě. Těch flašek, no to si dělají. To jsou hrozní alkoholici teda. Jo, já můžu prodat piráty, aha, ale to nechci. Počkej. Doufám, že jsem zase nějakýho nepřišel, ne dobrý. Jako jediný Bazil dostává výplatu, jo. Všimli jste si, jediný Bazil dostává prachy. Já nevím, jestli mu dám prachy, anebo jestli mu dám nějakou věc, která mu zvedne morálku, jakože třeba ten rum, ale zase si říkám, že je dobrý si třeba tyhle ty předměty nechat. A
A oni se pak budou hodit, že jo? Když člověk bude třeba daleko od města, už to nebude stíhat, nebo bude prostě něco akutního, nebo něco takového, tak takovýhle jako okamžitý možnosti, jakože si doplnit morálku hnedka na moři, nebo tohle, to se může hodit, než abych pak cestoval třeba nějakou dobu do města. A to by bylo rozhodně... To by rozhodně nebylo na škodu si to takhle nechat. Takže si právě říkám, že by bylo... Že by teďka bylo taky trošku blbý to plýtva, když máme ještě dost peněz, tak mu zaplatíme... Zaplatíme morálku takhle... za peníze a... Je zajímavý, že tam je furt 1194, když všichni mají plnou morálku, jako to mě teda fakt fascinuje, tohle z toho, jo. Plná morálka u všech a stejně prostě platím 1194, to je zvláštní. To trochu nefunguje. Hele, hoši, jako tady trošku, jdeme pryč. Jdeme, padáme odsaď už. Tyhle, no nic. Ale víte co, tak si tam buďte. Blbouni, buďte si tam. Je to jedno. Klidně se tam ožerte. Ale já nechci tohle z toho. Já nechci to okýnko. Já chci jít někam pryč s kapitánem, sem pojď. Ne, sem taky nechoď. Ne. Kapitáne. Běžte někam pryč. Co tam hází do té vody? To teda fakt netuším. Ale já potřebuji s kapitánem jít pryč. A já musím jít někam pryč. Tak, hurá, už nejsme v žádném obchodě. A začneme si stavět asi nějakou lodičku, protože máme už hodně materiálu. Máme stůl, děláme si nějaký podpalubí. Nemáme židle, oni neprodávají židle normálně. Prodávají stůl, ale židle nemají. Nechápu. A... No. Až se vám přihlásím příště s dalším dílem, tak už bude nová loď. Tak jo. Dneska to bylo takový pomalejší. Spíš zase jsme se posouvali trošku dopředu a v další epizodě už opět začneme pořádně řádit v okolí, protože bychom si myslím, že mohli pořídit další kanón. I když teda, no, musím si podívat, kolik stojí ten další skillbook na ty kanony, že bych udělal dva kanonýry, koupil si dalšího piráta, koupil si dalšího, v podstatě z nějakého dalšího udělal kanonýra a pořádně to rozjel. Uvidíme, ale musí to jít kupředu. Snad se někdy dostaneme tady na tohle z toho parchanta legendárního. To si nedokážu představit, co to je. 10 000 danger. To je jako nějaký, já nevím, mimozemská loď nebo co? Když tady je danger 3 a jsou tam 4 piráti, tak jich tady bude jako kolik? 2 000 nebo 3 000 nebo kolik? No, uvidíme. To bude asi úplně nějaká megaloď s šíleným množstvím kanónů a... Protože když si vezmete, kolik můžu mít posádky, jo? 6x6, tak 36 pirátů je docela dost. No nic, to jsou zase plány do budoucna. Bůh ví, kdy se k ním dostaneme. Já vám děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau.